Nová profesorka a budu vás učit hodinu češtiny. Připravila jsem pro vás fotokopie základních věcí základního jazyka. Rozumíte? Můžete vidět v obláčcích jména. Come tornare i capelli? Já se jmenuji Izabela. Ty se jmenuješ Eva. Mně je 29 let. Ne. Okay. Dobrý den, nashledanou. Ano, ne, ano, ne. Ok. Basta. Ok.